Hnutí je poměrně jasně definované z toho, odkud my pocházíme. Je to středopravicové hnutí, které jasně bude potvrzovat a víceméně držet ty pozice, které jsme si všichni odnesli z ODS, a v tom si myslím, že se nebude nic měnit, že Česká republika je a musí být naprosto pevnou součástí evropských a euroatlantických struktur, ale také musí být hrdým státem, který dokáže říct, že se třeba Evropa ubírá špatným směrem, že jsou věci, které prostě ideologie nepřepere, že pořád fungují nějaké fyzikální zákony, že bychom se opravdu možná teď měli víc soustředit na to, že nemáme jednotné směrnice na to, jak se jmenuje rum nebo jak se jmenuje jaká potravina, ale že bychom měli přemýšlet o tom, jestli jako Evropa budeme ještě kontinent, který si bude sedat ke stolu, když se budou světové velmoci bavit, a je to prostě boj, který budeme muset odvést. Bude záležet na síle, ekonomické síle toho kontinentu, kterou pořád máme obrovskou, a myslím, že je dobré si to připomenout, protože státy, které tady vyhrožují různými útoky, tak zdaleka nedosahují takovou vyspělost, takovou ekonomickou sílu, takový HDP, jako máme my, a tu sílu bychom pořád měli prostě v té Evropě uplatňovat.